Velice nám s dcerou pomohli. Pravidelně dvakrát denně přicházeli podávat léky a navíc s ní přicházela i sestra řádová, velice mladá, která s ní v těch nejhorších chvílích rozprávěla a prostě rozebírali život snad pozemsky i mimozemsky, nevím, ale tím velice dceři pomohla. Charita taky nás pozvala po úmrtí dcery spolu s dalšími pozůstalými z jiných rodin na vánoční oslavu, nebo oslavu takové připomnění do svého nového centra v Ostravě. Mockrát za to děkujeme.